Na servery jsme přidali nový skript pro leteckou záchrannou službu, který výrazně rozšiřuje možnosti zdravotnické záchranné služby při zásazích v těžko přístupném terénu. V situacích, kdy se sanitka nedokáže dostat k pacientovi kvůli horským stezkám, skalám nebo hustému lesu, může nyní LZS provést profesionální leteckou evakuaci přímo z místa zásahu. Po příletu vrtulníku mohou záchranáři spustit lanový systém s nosítky, který umožňuje bezpečné vytažení pacienta z jakéhokoliv terénu. Nový skript umožňuje, aby se záchranář připnul k lanu, slanil k pacientovi, ošetřil ho a následně jej uložil na speciální evakuační lehátko. Jakmile je pacient zajištěn, záchranář dává potom posádce, aby nosítka vytáhla zpět z vrtulníku. Celý proces probíhá plynule, animovaně a s maximálním důrazem na realističnost. Tento nový systém umožňuje záchranářům řešit situace, které dříve nebyly možné a přináší do hry další úroveň týmové spolupráce. Letecká záchranná služba se tak stává klíčovým prvkem při záchraně životů v prostředí, kam se běžná jednotka ZZS jednoduše nedostane.